Jak jste si asi všimli, tak jsem se poslední dobou věnovala dění v Česku, což bylo hlavně proto, že bylo kolem voleb, před volbama, po volbách, tak jsem se snažila nějakým způsobem uchopit i přímo v Česku situaci kolem voleb. No a teďko už se zase budu věnovat převážně Británii, samozřejmě občas taky okomentuju Česko, ale myslím si, že je vždycky lepší komentovat Česko z Česka, než vysloveně z Británie. I když je pravdou, že mě teda ta minulá videa hodně, vlastně mě jako většinu těch věcí, které jsem si myslela, na které jsem si udělala názor přímo v Británii, tak v podstatě se mi to potvrdilo, že to tak opravdu z nějakých 95% je. Asi tak. A těch nějakých, no dobře, nějakých 80%, takhle, 80% to tak je nebo bylo, jak jsem si myslela. A těch 20%, a to jsem si většinou doplnila právě mezi lidma, jsem, ne že bych si jakoby udělala úplně špatný názor, ale spíš jsem si ještě jako doplnila některé jako informace. Ale myslím si, že jsem to všechno buď sdílela přímo v anketách, nebo prostě potom v těch komentářích jsem se snažila, i když asi ne úplně všechno, úplně jsem ještě některé věci nedokumentovala. A ještě i z těch voleb a povolební situace a pokusím se to říct ještě v nějakém dalším videu. Ale ještě si chci nechat trošku odstup, protože pro mě je hrozně zajímavé, jak se vyvíjí situace teďko v Česku, jak najednou vlastně ti všichni, co byli třeba anti-Babiš, tak jak vlastně najednou, nebo anti-Zeman, tak nemají problém vlastně se domluvit s prezidentem a tak dále, nebo nemají větší problém se domlouvat nějakým způsobem. Ta retorika se změnila, usadila se samozřejmě, protože ty strany, které byly opoziční a teďko vlastně jsou koaliční a budou to vládní strany, tak v podstatě samozřejmě logicky mění tu retoriku. Je úsměvné vidět, jak to hodně štve hlavně české novináře. Protože vlastně najednou oni s nima už nejsou na té stejné vlně proti někomu a naopak vlastně jako je vidět, že začínají štvát některými jako otázkami a tak dále, takže si trošku užívám tu situaci, musím říct, že mě to docela baví. A v podstatě vlastně ty ostatní strany, ANO, SPD, co přešly do toho také do, nebo přešly, SPD zůstala, ANO přišlo do opozice, tak v podstatě to je zajímavé, ty vlastně mají nejmenší, jako ty vlastně nejvíc kontinuálně pokračují v tom, co dělali. Takže víceméně ti, kteří je volili, asi zřejmě budou spokojení, protože oni v podstatě se chovají tak, jak se chovali předtím. Čili to, co dělali, co byli lidi rádi, to dělají stejně. To, co dělali špatně, to taky dělají stejně. Ale prostě samozřejmě mění se hlavně ta pětikoalice, že jo. Ale tomu nechám ještě čas, to jenom tak jsem chtěla říct, že to všechno samozřejmě monitoruju, že situace se mění každým dnem. Ale taky jsem si všimla vlastně, že v Česku, Česko má hodně tendenci řešit jakoby vlastně nějaké svoje tendenční problémy, ale to stejné s Británií. Británie taky prostě řeší nějaké svoje problémy, v podstatě absurdní kauzu z toho, že se vytáhlo něco kolem loňského vánočního večírku na dnes už tuhle chvíli bývalou tiskovou mluvčí vlády a tak dále. Boris Johnson jako obvykle to prostě řeší jako vždycky nějakou nepříjemnost ve vládě, že se to dlouho snaží nějakým způsobem jakoby vykomunikovat, kombinací klasika, prostě buď tutlání, něco prostě opravování, upravování informací, anebo prostě zmenšování důležitosti problému, což třeba tohle podle mě byla relativně blbost. Nebyl to podle mě určitě zlý úmysl, tak jak to bylo míněno. Jakoby v podstatě se nacvičovala si trošku z legrací tisková mluvčí tehdy, protože prostě všichni potřebujeme se trochu jakoby uvolnit, tak se dělala takovou legraci. Lehce prostě řekla legraci, jako že bude vánoční večírek mít vláda, i když nejsou opatření. Prostě někdy si trénujete krizovou komunikaci. Problém byl, že někdo natočil video a to video, když se to teď hodilo, tak se vypustilo. Na mě to trošku působí, jako že potřebovali vyměnit tiskovou mluvčí a nevěděli, jak jinak, tak na ní hodili tuhle kauzu. Boris Johnson právě vždycky mění prostě poslance a tak dál. Buď členy vlády, nebo tak, je na něm vždycky vidět, že nechce ty změny dělat. A většinou je dělá, až když je k tomu jakoby dokopaný, tak většinou pak teda někoho jakoby obětuje. Ale pak si ho zase vlastně zaseveme nějakým způsobem zpátky, že jo. Tady viděli jsme vlastně u dnešního ministra zdravotnictví, který byl předtím ministrem jiným, že
tak financí, tak teď vlastně najednou je zdravotnictví, byl vlastně jakoby odejít z vlády a teďko zase vlastně byl, už je zase v té vládě. Oni vlastně ty vládci, nebo já budu říkat vládci, ty premiéři, podobně vlastně pracuje Andrej Babiš, nebo pracoval, mi přišlo. A nejsou jediní, oni opravdu jsou určité postupy, které se v té politice používaly, používají a používat budou. Takže to asi tak k dění v Británii. Já mám pocit, že se vlastně, že jakoby jak Británie, tak Česko, ale asi to tak možná je i v dalších zemích, řeší, jakoby koncentrují se na problémy takové, které se týkají konkrétně těch zemí, ale vlastně moc jako nekoukají kolem. Až na to, že Británie tak úplně nemůže, kromě toho, že řeší po brexitové věci, tak ještě vlastně řeší další věci, protože prostě to, co udělá Česko, tak moc jako nikdo nesleduje, kromě Evropské unie, která kouká, aby jakákoliv země nezačala moc revoltovat, aby pak nebyl dominový efekt, ale jako z žádného jiného důvodu Česko prostě neudává tón, když to Británie vždycky nějakým způsobem udává tón, nebo ukazuje, kam se vlastně do budoucna půjde, byť někdy špatnou cestou, někdy dobrou cestou, ale vždycky vlastně čekáte, co ta Británie, a nikdo moc nečeká, co Česko. Je to trošku škoda, i když je to samozřejmě logicky dané menší, tím, že jsme malá země a tak dále, tak dále. Ale i málo ambiciozní. Já si myslím totiž, že ten problém není, že jsme malá země, Švýcarsko je stejně velké, ale my jsme málo ambiciozní, což je trošku v tomhle případě problém. Na druhou stranu nás to možná může i zachránit, kdo ví. Je to relativní záležitost. Takže tím bych trošku chtěla říct, že to jsou věci, které vlastně se řeší. Přitom se vlastně připravují velké změny, ať už v oblasti budoucnu, že já si myslím, že za nějakých 5 let prostě začnou přijímat, kromě Evropské unie, i další země začnou přijímat digitální, nebo zavádět digitální měny a tak dál, a tak dál. A v podstatě se tím vyřeší případná peněžní reforma, kterou prostě s těmahle dluhama budou muset udělat nějakým způsobem všichni. Takže samozřejmě vy, co to sledujete, tak víte, že už vlastně testuje se teďko od října digitální euro, které já se tvrdím, myslím si, že minimálně za 5 let bude v České republice platit digitální euro, protože kvůli digitálnímu euru se nemusí totiž přijímat euro a nepotřebujete souhlas občanů, můžete prostě nechat paralelně běžet korunu a buď si s tím digitálním eurem nějak poradí, anebo prostě postupně vyšumí a vlastně zůstane to euro digitálně a nebudete muset zavádět jiné. A protože to jede na taky, mám pocit, že na blockchainu, tak bude vlastně ta konverze jiná než u normálního eura, jako jo, takže to bude hodně zajímavé. Jsou prostě změny, velké změny, transformace prostě energetiky a dalších vlastně věcí. A třeba v Británii opravdu vidím tu budoucnost, nebo tam, kam se bude směřovat. V Česku mám trošku pocit, vždycky jako, že přijedu a je to takový zakonzervovaný a spíš se nadává na ty budoucí změny. Často se nadává velmi jako správně, nebo na ten způsob, jakým se dělají. Ale každopádně mám trošku pocit, že zatímco Česko na tom Titaniku, v Čechách se sedí na tom Titaniku a nadává se a bojuje se, jako, a lidi se hádají o to, že tam ten ledovec, někdo říká je, někdo říká, že není. A Britové se chovají, že prostě jako, ať tam ten ledovec je nebo není, prostě co se dá dělat, vypadá to, že buď tam je, tak uděláme preventivní nějaké opatření, nebo tam není a připravíme se a teda na něco, ale už prostě aspoň se snaží debatovat nebo řešit, kde jsou záchranné čluny. Když to Češi řeší, jestli vůbec je či není, tam je ledovec, jaký je a kdo za to může. Britové spíš se hádají o to, kdo může za to, že ještě není hotový člun záchranný, jestli mi rozumíte. Jo, jako ve všech zemích to vře, ale v Británii vidím, že se připravuje na ty budoucí změny, ať už jsou přijímaný těmi lidmi jako v pozitivním smyslu nebo ne, tak nějakým způsobem mám pocit vlastně, že v té Británii jakoby se na něco připravují. Ty lidi v Česku vlastně spíš nadávají. Já to chápu, protože ten způsob, jakým Evropská unie přistupuje ke Green Dealu, není zrovna šťastný. Dokonce bych řekla tragický. A dokonce si myslím, že ten způsob, jakým Evropská unie dělá Green Deal, je dokonce v mnoha případech i popírání toho, co vlastně chtěli ekologové. Jo? Hodně to vidíme, že dokonce i vlastně sami
sami ty rebely proti vyhynutí vlastně nejsou moc nadšený, že jo, třeba z těchto kroků. Přitom vlastně Evropská komise se tváří, že pomalu dělá jako něco uchvatného. A ono to tak vlastně úplně není, že jo. Takže oni jsou vlastně, ono se ukáže, že v podstatě jako, kdo ví, co se ukáže, že možná, že se mnoho peněz utopí v něčem, co ve skutečnosti vlastně žádný velký deal není. A sice se budou transformovat energetika a něco se určitě udělá, jako to je se všema projektama, třeba z peněz Evropské unie, tak nějaký, jako ten efekt to nakonec má, ale většinou se utopí spousta peněz takzvaně v ničem. No. Takže, nebo vlastně v nějakým 10% efektu v soukromé sféře byste měli 90% efektu za 100% peněz. Jo. Takže mám pocit, že ono ta Green Deal nakonec bude šílená deal pro nás všechny, i prostě pro ty, kdo ve skutečnosti jsou nakloněni bezemisnímu, bezemisní budoucnosti a tak. Takže vůbec uvidíme. No, jinak teďko řeknu ještě nějaké stručné údaje, co a jak Británii, ať se trošku podíváme na pandemii, protože to řeší všichni. Máme novou variantu Omikron, která ovšem vypadá, že zase až nějak dramatická nebude, no a protože to vypadá, že nebude, tak se vždycky objeví něco a jej, a možná, že to bude ještě nějaká nová varianta toho Omikronu, to mě hrozně pobavilo, to jsem mám pocit četla dneska. Protože se vlastně zjišťuje, že sice možná je nakažlivější než Delta, ale vlastně, nebo možná, že ani není, nebo možná, že je, ale ve skutečnosti není jako horší. Dokonce možná to prostě vypadá, že ten virus prostě slábne tak, jak to v podstatě víceméně bylo očekáváno, že ten druhý rok té pandemie ten virus bude slábnout a mutovat, protože většina společnosti už je promořená, buď tu nemoc prodělali, anebo se prostě ti, kteří měli strach, tak se očkovali. My víme, že to ne, že nejsou očkovaní jenom ti, kdo měli strach, ale ti, kteří byli donucení, aby nepřišli o práci, znepříjemnil se jim život tak, že prostě neměli jinou volbu. Nebo se někteří nechali prostě cestovat, aby mohli jet na dovolenou, což je očkovat, což je ovšem, to už je jakoby tak trochu jako očkování z luxusu, ale když někdo to postoupí, proč ne? Nemluvím teď samozřejmě o lidech, kteří se nechali očkovat, protože měli strach. Skuteční, kterých už mám pocit, že teď už moc není, protože když se zjišťuje, že bude muset být 3., 4., 50. dávka, tak je vidět, že to je s otázkou a hlavně velmi často bývají nemocní, nebo především dokonce někde mě docela pobavilo, v Česku teda jsem slyšela, že u mámy v práci, tak nejdřív začaly být nemocní očkovaní a ty to přenesly na neočkovaný, takže, protože očkovaní se jim smáli, že jak je teda možný, že jsou nemocní. Taky mě udivuje, že v Česku leží vůbec nějací lidé na jipce, kteří jsou očkovaní, dokonce někteří z třetí dávku, to mě udivuje. Já myslím, že očkování právě chrání před tím, že se nedostanete na jipku, nebo třeba, že umřete, to mě jako vcelku překvapuje. No tak uvidíme. Třeba to ale bude nějak zabírat. No. V Británii, jinak kdo se chystáte jet do Británie, tak vlastně když jste neočkovaní, tak pro vás platí pořád stejná pravidla. Test předtím stačí antigenní, akorát se zkrátila doba z 3 dnů na 2. Potom před odletem, potom si musíte koupit 2 testy PCR a zůstat 10 dnů v izolaci. Podívejte se ale na výjimky, jsou nějaké profesní výjimky, pokud jedete nějakým způsobem pracovně, tak můžete víc té izolace na ty pracovní úkony. Pokud chcete uvolnit už 5. den, tak si kupte test ještě na 5. den a to je v podstatě, pokud vím, všechno. Akorát se vlastně testy hodně zlevnily, hodně se probraly firmy, které poskytují, takže by to mělo být taky lepší a dokonce někde vyjdou i ty 3 testy na 120 liber, což já vím, je šílená částka, ale v porovnání s tím předtím zpočátku vyšel 1 PCR test na 120 liber, jo, před rokem přesně, to si pamatuju, takže oni relativně zlevňují, ale říkám relativně. No a vlastně rozdíl je akorát pro, on, když se totiž když se jako zhoršují ty podmínky, tak se vždycky zhoršují pro ty očkovaný, teda aspoň Británii, což je vtipný. Takže pro očkovaný je to tak, že vlastně teď potřebují očkovaní test předtím, zase stačí antigenní, zase 2 dny nejméně a potom stačí teda 1 PCR test, do 2. dne se musí udělat, už není potřeba ten 8. den a do té doby, než bude výsledek z toho do druhého dne testu, tak prostě zůstat doma. Nicméně, pozor, můžete si už přímo na letišti udělat ten test, to znamená přijedete, uděláte si test a víceméně 2. den máte výsledek, takže v podstatě to není, to je izolace nějaká pomalu přes noc nebo maximálně 1 den.
Tak to je asi tak všechno, aktualizace, čili v Británii prostě potom, když už přijedete, tak žádný omezení prakticky nejsou. Teda kromě nošení roušek, respektive můžete nosit cokoliv, není tam ani respirátor, rouška, prostě jenom zakrýt obličej, můžete mít štít, cokoliv. Jo, zas to platí pouze v obchodech, většinou ve zdravotnictví, když jdete k lékaři, to si vyžádali sami, a pak v hromadné dopravě, jinak nikde. Když jdete na nějakou akci, na akcích se většinou ty pořadatelé sami vyžadují testy, buď test prodělanou nebo očkování. Prodělaný vlastně stačí, že máte PCR, výsledek pozitivní, který je starší 180 dnů a méně samozřejmě 14 dnů, nebo aby to bylo poté. No a vlastně ty testy jsou tak, že si je děláte vlastně online velmi rychle, takže je to opravdu jako symbolický, prakticky vás to nezdržuje v ničem. Takže takhle to funguje v Británii, prostě skutečně po příjezdu žádný nějaký velký omezení. To je asi tak všechno. Kdybyste potřebovali vědět něco, nějaké aktuality nebo něco navíc, tak dejte vědět a já vám samozřejmě v dalším videu ještě řeknu další věci. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.